Ahojte lidi, já vás rád, že jsem zjistil, že mě jenom slyšíte. Doufám, že vy taky slyšíte, ale už to řeknu dělat. Doufám, že mě slyšíte, protože já to dám malý stream, abych se podíval, jestli mě slyšíte. Nebo dám vlastně teď malý stream. Po malém střelu jsme zpět a zjistil jsem, že mě docela potichu slyšíte, takže to řešit už nebudu a jdu hrát a vydám to. Samozřejmě, jak jsem to říkal, i nevím, kolikátý hodí World of Tanks, že to opakovat nebudu, že mi neuslyšíte. Tak jdu, můžete mi otevřít, paní Němce. Že hodíme něco do vzduchu a vy nevíte co a to zjistíte, až se podím, až to dokoukáte, to skoro na konci to bude. Au, čus, a tady mě netrefil, mě netrefil, a to je manžel. A starý dobrý útěk zvězení, takže můžete říct špínáček a otevřít si vrata. To se budu ukládat, tak jsem to říkal minulý díl, počkej, to mám to ale co se bude jmenovat, počkej, to je na to. Už víte, nebo to být na čtení. Já to nazvu přístav, ale že se vám ten název bude líbit. Tím se, to se to celkně líbí. Co jsem udělal bordel, kde máš teď něco, čumíte? Já jsem se byla popa, najednou. To je hezká poza, v hezké poze. Sváně napište mi, že to vážně vypadá. Já to samozřejmě chci říkat, nebo zamluvná. Že já těla máma, tak mi to radši napište do komentářů. Jste idioti. Tak, Karla. Další uložení pro jistotu. Znám se vám dobře. Se domluvíme. Zase mu to tak je nemučenější.
se jej do balíček. Kam si letěl? Nějaký secret, no. A pasika. Já jsem pokrý. Takže, prostě už mi to dá slovní. Takže to bude nějaký secret, fajn. No, na česká poza, ty jo. Snipe 3. Jedna. A netrefí mě přes něj. No tyho, další půl boss až na mě. My jdem na aboj, no. Tam to jsem viděl, má mě. A to nějaký díl mi to úplně připomíná. A tink. Ouch. Tink. Ouch, to bylo. Co ty to přešihnul? Tink. Sakra. Ty jo, ještě tady jsi. No tak, tohle. Můžeme dál. A jedem náboj, čemu nebude, jedem náboj, protože tady je teda se uložím. Děláme přece 4 na to. Ale skateboardu vidí, co jsem udělal. Ale když si jdu vod, další poza. Další, prosím. Vlastně, kamikaze. Hezká valná hromada. Počkej, já jsem na to další smažený nácek. O, hezky se nám smažejí. Já by měla práskl, já nechci. Já doufám, že budete slyšet aspoň potichu. Takže já vážně nevím. Tink, tink. Já to tak. Tink. Silný nácek. Ups, již ten bordel zase. No bez dva, další jo. To se nepustil. Co to jsou gumový zbraně? To je gumový, to jsou z gumy. Na Dinčina. To je musel mít pozařit, jo. To je jako, že tohle tu normálně pozařství. To se nemůžu rozmohužil lidi. Já bych jim štrpit! Když si nepustil. To se nerozpad. Štrpice.
to dám si pohled. Je tohle pár křesko? Dělíš za malý střih, právě došlo to. 10 minut mi právě došlo. To byl malý střih. Já už jsem tak častě, když jsem měl fraps. Ztratil hčot už. Ups. Že bouknete. Já si vyměním pistolet, tak to je mnohem lepší. Víc kůže. Co by si dělal? Že to bude nemůže posílat? Bum, bum, bum! Tyba, co to je s tebou, Karle? Ty, já šibu. Bouk, další jistý. Mak. Hop. Ují. A. Tink. Louč. Je to poškotil. Nadal lidi. Karlo umí skákat. Ty o to poškotil. Pojďte, já to si uložím. Protože si dělám zlo. Video bude asi přes půl minutu. A další, takže zase si jdeme zastřílet na nácka. Není tam pink? Ne, není tam pink. To jo, dobrá nácka. Jsem slyšel. Nevím, kdo je to jenom něco jak vypadával. Nevím, kdo tam to vypadával. Vop! Já to vážně řeknu pozaštý, tyhle tenhle díl. Počkej, já nevím, co toho dělou kone. Takže co mu? Ne, nevím. To se na ní dál vystěl. No, jsem to dělou. Počkej. A vy jste idioti. Kde seš? Co to? Oni stráj! To bude strašně těžké. Počkat, já jsem si to neřekl. A úplně zase granát! Já ti zastřel tep, ať jsou strašně bolej, ti strašně bolej. Čtyři náboje. Co originální. Já jsem se seknul. Ještě jeden tady na mě. Nebylo munice. Ty není tink, myslím. Ne, tady jenom zabít Němce. To je blbec. Ježiši, gumové zbraně, gumová čepice. Já se žiju do pro munice pro pušku. No bez ohledu, to jsem teda frér, no. Když se bude je poprvé, a se bude to, aha, tak ne. A, kde se to jde? Kde se to jde? Míííí! To další pohled, jo. To posadu. Aha, já jsem viděl hluši. Není tam tink? Počkat. Tady tink není. Padni dolů! A padni dolů! Nechtěl bych dostat po hlavě. Kápi, já vás ustřílím.
jsem to hodil. Uvidím. A to si děláš srandu, že jsem si to uložil. Takže lidi, jdeme se malý střih. No jeho. Zpět po malém střihu. Já využiju to tak spíš. Počkej, kde já tě nevidím? Co ještě nevím, že mám orientovat. Kde je? Já ho chci najít, já nevím, že já jsem zvolil. No tady! Počkej, ty jsi nezamřel, myslím, že jsem zvolil. Ne, dobrý, už to mám. Jde si trošku zastřílet. Pink! Kde jsi? Dobrno! On se chcípnul, že se budu muset dát asi střih. No já asi nedám, to je docela blízko. Žádná, to díl, týče, já prostě nechci ještě vás tam potichu. No bez auto, to mám na kárně čistě. No vyřeště, já toho vlastně zkuším. Bože, já se nechci potichu, tak se vždycky. Velký bod. Kde teda uložím? 14 času. Babička, já se nevím. To prdele. Tink, tink. No tak, ale to byl zásah. Teďka tady užiju granát, že na co už je tady, tak skrýš. Au, ty vole, ty jsi tam nasazal. No ty vole, to jsem ostrostřelec. Hezký. To se uložím, pak to musím dělat celý znova. No, já zase jsem si dobil. Co se děláš za trýky? Poděsíte. Vám stejně prostě. Vyřešíme. No to si děláte srandu zase granátem, jo? Proč člověk vymyslel granáty? To je že smrtelný prostě. Ještě jeden. O, další náboj. O, díky bohu, že? Díky, už musím nabit. A, tady to poznáváte asi, já už jsem to poznal.
Hej, toho jsem to poznal. Au. Ty jsi vůl. To je smažený Jonácka, to musím nahovit. A tady je taky jeden, je příjemný šmejk, a to je tady ten. Vidíte ho? Sakra, jsem vůl. No další pozaž normálně. No prdela se tě lek. Já jsem to zrovna neukládal, že lidi? No tak si znovu toho tu jít, já nechci. No to je debil. Vyřešeno. Já mám tu sniper. Cože? Já jsem se netrefil. Další. No, asi spíš netrefil. No, konečně. No jo, no, ale to si šlo zaplavat. Konečně jsme na chvíli ticho. My půjdeme do té druhé, protože tady ta není ve vodě. Ouch. Že to nezmučitelný. No, kde seš ty plavači? Jsi odplaval, no. Ty vole, ty nebo? No, ty seš vůl. Ty jste mi ubrali. Ty, ty mě ještě zabiješ. Ty oni máš zabijou ještě. No, ty vole, ty jsi nějaký... Ty jsi nějaký retardo. O, oh, hezký kol, mám kol. Ty, já se to musím uložit, ty jo. Takže já ještě chci to. Je, to jsem nechtěl. Jde si vždycky na to. No, ty tady nějaký malinký tenšo. Brba. No, tady ta naše ponorka. Ještě jen headshot. Yes! Konečně. Do prdele. Lékárnu, please. Další plovák. Můžeme ještě zabrát, jak na straně. Ještě jeden. No, konec. Konec mise.